Zdravím všechny na mém YouTubeovém kanále. Tohle je rozhovor o nádražním hlášení. My se nacházíme v železniční zastávce Šlapanice zastávka. Dneska se dozvíme, kdo, jak a vlastně proč vznikají ty nahrávky, co jsou na nádraží. A kdo mluví. A kdo mluví, přesně tak. Tohle to všechno má pod sebou firma CHAPS, která se svým informačním systémem INIS a MAVIS hlásí vlastně údaje a informace o vlacích buď ve vlaku společnosti České dráhy a nebo ve vlacích RegioJetu. Hlasatele informačního systému INIS v české jazyce je Kateřina Mendlová Jíru, která nahradila Danuši Klichovou, ve slovenštině Jan Homolka nahradil Miladu Hurajovou, v angličtině Filip Bělohlávek a jsem moc rád, že jsem přijel sem takhle k Brnu. A v první části rozhovoru to se mnou bude herečka, dabérka a od roku 2021 hlasatelka informačního systému INIS 2 v české jazyce. Nyní se její hlas objevuje na více než 700 nádraží, hlásí ve vlacích českých drah a v RegioJetu je to Kateřina Mendlová Jíru. A my jsme se potykali, takže se budeme týkat. Takže ahoj. Ahoj, ahoj. Jaká byla cesta? Perfektní, dokonce jsme měli 10 minut náskok, si představ. Výborně, jak já nemám ráda, když mi někdo posílá videa, kde stojí na nádraží a z Amplionu se neustále dokola ozývá hlášení o zpoždění. Nevím, proč to posílají zrovna. Možná, protože tam jsem. Spíš mě udivuje, že jsi nám třeba nahlásila, že jsme dokázali do cílové destinace, nebo do Brna, protože cílová destinace byla Budapešť. Když jsme přijeli o 10 minut, proč se to takhle nehlásí? Já myslím, že by to vůbec nebylo, že by se to často neobjevovalo, tak je to úplně zbytečné namlouvat tuto hlášku. To je asi pravda, no. Ale protože, já jsem se jako divil, protože já bych se měl z Kolína od táty domů do Prahy, tak jsem přišel s pětiminutovým náskokem a to jako u českých drah není jako... Pojďme k věci, ano. Pojďme k věci. Já bych se od tohoto lehce odklonila. Já začnu tady tím, všichni tě znají, nebo většina lidí, jako Kateřina. Tak já ti skočím do řeči. Mě prosím vás nikdo nezná. Ano, já jsem přesně ten druh umělce, který pracuje, živí se tím a nikdo ho nezná. A v mém věku už mi to opravdu nevadí, že mě nikdo nezná. Dobře, ale tak. Od té doby, co se objevuje na nádraží, taky všichni říkají Kateřina Horáčková-Mendlová. Ale ty jsi Kateřina Mendlová, jo? Tak prosím vás, je to úplně... Člověk se s nějakým příjmením narodí. Já jsem se narodila jako Kateřina Mendlová. 30 let jsem žila s tímto příjmením, pak jsem se vdala, tím pádem jsem přijala jméno prvního manžela, byla jsem Horáčková. Bohužel se stalo, to je život, nevydrželo manželství a teď jsem podruhé vdaná, mám bezvadného muže a příjmení mám Jíru. Takže Kateřina Mendlová Horáčková Jíru, ježíš, kdyby to fakt nebylo trapný, tak tam mám všechny, protože mám ráda svoje rodné příjmení, mám syna, který je Horáček, to znamená, že samozřejmě to jméno mám i v spojení s ním ráda a pochopitelně mám ráda svého muže, takže a víte co, ono je úplně jedno. Kateřina, Kača, co to jméně? Tomu se taky dostaneme, protože právě vlastně všichni tě nazývají jako Kačena, no. Nebo většinou někdy to jakože, jak to říct? Pojď do mě, pojď tva, moment, jde vlak. Jde vlak. Dokonce jenom pro jiný. Kačena, prostě myslím, že jako to tak je. Jako Kačena. Přesně tak. No, myslím si, že to je tak proto, že můj hlas je oproti hlasu paní Klichové, která se jmenuje Dana, Danuše, a všichni říkali Andula, nebo bylo to tak mezi vámi šotouši. A nádražní Andula, jako nemám pocit, no nemyslím si, že by všichni věděli, že se jmenuji Kateřina. A možná je to tím, že třeba ten můj hlas je opravdu oproti hlasu Dany Klichové přece jenom mladší. To byl taky možná i důvod, proč bohužel došlo k té výměně. Ale mě to prosím vás ale vůbec nevadí. Prosím vás, říkejte mi klidně Kačeno. Kača, Kačena, Kachna, dokonce Gaga, mi říká můj syn. Všechno v pohodě. Vadilo by mi, kdybych byla Káťa. Káťa ne.
chutné. Jinak je to v pořádku, kachna, kačena, nemám s tím vůbec problém, pojďte do mě. Tak jo, ale co nejznámějšího si dabovala? Co známýho lidi vědí? Dabing dělám od 18 let, protože mám tady brněnskou konzervatoř. A dubbingem se dalo říct, v podstatě živím. Tady u nás máme bezvadné studio BSD, kde se pracuje hlavně pro Joy Cinema, takže pokud máte třeba doma, chytáte Joy Cinemu, tak opravdu v řadě jsou filmy, které vlastně vyrábíme tady. A díky tady tomuto studiu jsem mohla Katie Holmes, jsem dělala asi ve 4 filmech. Miluju Toma Cruise, konečně jsem mohla být aspoň takhle jeho manželka. Bývala samozřejmě. Katie Holmes, Amy Adams jsem dělala, Jennifer Gardner, a to jsem si vzpomněla díky tomu, že předevčírem běželo v televizi právě na Joy Cinema náš dubbing Velký draft s Kevinem Costnerem. Kdysi dávno tady v Brně se začínalo, vlastně se dělal dubbing, nevím, jestli vy mladí, to je Pobřežní hlídka s Davidem Hasselhoffem, a tam byly moje počátky dubbingu, protože vždycky v tom konkrétním díle tam chodili nějaké slečny po pláži a řekli vždycky ahoj míči. Takže ahoj, a na ahoj míči jsem se já zaučovala a dotáhla jsem to až bývalé manželce Toma Cruise. Děláme bezvadné animáčky pro HBO Alenka a Luis. A tam dělám prostě takovou malou holčičku. No, a volá Luisi! A potom teda dělám ty ženy v mém věku. No. A to je bezva. A to mě strašně moc baví. To, že tě to baví. To je dobře, protože vlastně by tě to nebavilo, tak by si to nedělala. Co? To bych dělat, no tak nevím, tak ona, jako já za to dostávám peníze. Jasně, jasně. Ona mě úplně moc v dnešní době přemýšlet nad tím, co tě baví, nebaví, prostor na to přemýšlení, ale mě to opravdu naštěstí baví. A kromě samotného dubbingu dělám ještě úpravy dialogu pro dubbing, to si zase vlastně hraju s češtinou, kdy vlastně přijede mi překlad toho filmu, přijede do mailu mi přijede na druhou kolej a dostanu vlastně ten samotný film a potom už vlastně ten překlad se snažím tak jako dát do té ličtiny, kontrolovat správně samozřejmě výslovnosti, kdo si tyká, aby tam nebyly nějaké opravdu kraviny, ať už fakta, což je dané třeba v takových dokumentech, tak to je vůbec není sranda, jo. Ještě, že máme teda starý Google, ale samozřejmě se hlídá i délka, aby věta seděla, aby potom daver už potom přišel do studia a vlastně, protože práce dabera není o tom, že hlídá text. Ale tak se tam samozřejmě může dostat nějaká chybka. A potom je to srandovní, když člověk poslouchá. A je to nám blaka. Najednou jsem se cítila jako malá holčička, protože když jsem chodila do mateřské školky v Prostějově, protože pocházím z Prostějova, tak jsme vždycky stáli takhle na plotě a přes silnici byly takhle koleje a vždycky jsme malá holčička. Tak to se k těm uzdravám, protože potom dochází třeba k takovým trapasům, že se díváte na nějaký dokument a mluví se tam o autě Lamborghini. A najednou slyšíte, jak nejmenovaný dabér, který je velmi známý, třeba tím, že dabuje takového toho zeleného skřeta v reklamě, najednou tam opravdu... Slyšela Záka. Ano, jo, ale Záka, jasně. To tedy, že nemenovala. Jo, takhle. Jako fakt se tam ozve Lamborghini. A to člověk takhle naskočí, protože je u toho překladatel, ten samozřejmě není natáčení, ale s tím textem pracuje překladatel, opravce, ve studiu sedí režisér, ve studiu sedí zvukář a je tam ještě ten samotný dabér. Mm-hmm. A nikdo z těch 5 lidí neřekne, moment, to není Lamborghini, ale Lamborghini. A ono se ozval opravdu Lamborghini a tak se člověk říká, aha, tak tady někdo nemyslí. Ale tím nechci říct, že jsem někdy něco nepopletla. To se může stát každému, že jo? Ale ty jsi i herečka. Kde jsi naposledy hrála? Naposledy jsem hrála včera. Včera, jo? Včera, dneska máme pondělí, naposledy jsem hrála včera po stopečích pro děti v krásném kině, hrála jsme pohádku, protože já bych přála mnohým z vás, abyste měli kamarádku, spolužačku od 15 let až do pozdějšího věku, se kterou jednou budete pracovat
a pracovat v oboru, který vás baví. Mluvím o tom, že v 15 letech na přijímačkách na konzervatoř jsem se potkala se Sandrou Tehna Skrtkovou, byli jsme spolužačky jak na konzervatoři, tak jsme byli potom kolegyněmi v divadle Radost. Měli jsme z toho radost. To je tady německé divadlo pro děti a tam vlastně ta láska k těm dětským představením asi začala. A pak nějak to tak jako osud chtěl, že jsme vlastně v Radosti skončili. Na příběh na pozici není důležité a přemýšleli jsme, co dál, a napadlo nás. A díky třetí kamarádce Erice, tak jsme se vlastně dostali k takové pěkné pohádce, to znamená k textu, k výpravě, k loupkám, a naskoušeli jsme si pohádku. Prvotina je to dneska víc než 10 let. A dneska divadlo Sandry Rýdlové, z Krkové, se stala paní Rýdlová, tak divadlo Sandry Rýdlové má vyprodáno na celou sezonu, každým rokem. A není to žádná známá tvář, není to žádné divadlo, které by se muselo opravdu propagovat. Školky hrajeme, kulturáčky, na různých akcích, charitu divadlo Sandry Rýdlové hraje. Jako možná i vděk za to, že vlastně můžeme mít takovou práci, kterou máme rádi. A to divadlo pro ty děti, tak to je pro mě úplně topovka srdeční, ale je to strašná dřina. Zítra ráno vstávání, 6, odjezd až tam někde 60 km za Brno a pak vidíte ty dětské úsměvy a to je... A nějaký film nebo seriál jsem dělala? Já jsem to totiž viděl, já jsem se nedávno koukal, to bylo rok 2020 to bylo, byl to film, tam si hrála mámu a bylo to u karavanu, to bylo. A to já jsem to právě viděl. Já nemám problém se slyšet, já mám problém se vidět, ale to byla totiž akce, možná někdo ví, možná znáte, 48? Prostě za určitou, v pátek večer se řekne zadání, je to, ježišmarja, já bych to neříkala blbě, já to určitě řeknu blbě, ale to nevadí. Je to celosvětová akce, kdy v konkrétní den nadšenci pro natáčení se u nás pátek večer sejdou, řekne se zadání, určitý podmínky, pak ti lidi, ta skupina jednotlivých těch natáčecích štábů se sednou, vymyslí scénář, splní podmínky, které vlastně musí být v tom zadání, nebo které pramení z toho zadání, to znamená, že se tam třeba musí objevit, já nevím, kamínek v tom scénáři. No a potom se natáčí vlastně celý víkend, celou sobotu. Já myslím, že do soboty do večera to musí být do půlnoci. Musí být prostě natočený, tyjo, 4minutový film, filmeček. No a protože tady máme vyšlapanicích filmovou režijně hereckou naději Filipa Fajta, tak Filip Fajta a jeho máma, to jsou v tom nejlepším slova smyslu blázni. A i její táta je blázen. tak jsem byla požádána a v tom jejich filmečku jsem hrála, no. Vlastně v té partě, která se takhle vlastně snaží vymyslet nějakou bláznovinu a potom se to vyhodnocuje a dávají se ceny a jednou jsem to víc utkla, už mě nechtěli. Ale počkej, dvakrát jsem hrála v Četnických humoreskách, jednou jsem teď v minulém díle Grunt jsem vezla Hnoj. Tam jsem měla dvě věty a byla jsem tak dobrá, že jsem nebyla ani v titulcích. A potom ještě v dalších dílech, kdy už tam vystupuje pan Donutil, tak jsem dala nějakou slečnu, mladou paní, která se před svatbou chce nechat vypotit. Ale je to dobrý. Já si s tebou, já ti děkuju, že s tebou si můžu povídat. Já taky vám děkuju. Protože já nevím, jako ono to opravdu zní divně, ale já se fakt jako nežeru. Takže díky tobě si teď vlastně jako vzpomínám. A je to dobrý, jo? Dobrý, je to dobrý. Pohádce jsme hráli právě s tou mojí Sandrou, s tou mojí kolegynkou milovanou, tak jsme hráli v pohádce ještě na konzervatoři. V pohádce, jak se stal Švec Dratvička tchánem pana krále, s panem Zindulkou, s Kateřinou Brožovou, ta ještě hrála princeznou. David Kaloč, paní Věra Jordánová to režírovala. Mimochodem paní Věra Jordánová je přesně ta paní režisérka,
bohužel nedávno zemřela, která režírovala krkonošské pohádky jako Večerníček. Mm-hmm. A to je, ježiš, to je taková čest, prostě, jo. Akorát ještě, že jsme byli tenkrát takový talata, že já jsem si to až zase tak jako nepřipouštěla, neuvědomovala vlastně, kdo s tím mám tu čest pracovat, no. Myslím, že tak si dejte něco dobrýho, napití, jo, popcorníček, jsme v kyně. Jsi reklamy namluvám. No jo, to jsem úplně zapomněl a bavili jsme se potom v autě. Bojimir byl tak skvělý, že by vlastně pouštěl reklamy třeba, které já a vím vlastně, jako jsem už úplně zapomněl. A já tady jsem úplně věděl, že to tady jako namlouvám a jako kačka, takže... Kačena. To namlouvám. Že teďka jsme si jako zaspomínali vlastně na tvoji kariéru hereckou. A teďka by se tam mohli přejít k tomu vlastně hlavnímu. A to je taková, dá se taky říct, jako kariéra, jako namlouvání, hlášení. No, tak je to kariéra, ano. Tak se tej. Tak je to kariéra. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Začneme tím, jak jezdíš často vlakem. Tak přiznám se, že vlakem, jo, když je nějaká rychlovka v Praze, tak jedu sama, tak sednu do vlaku a je to asi tak jako nejjednodušší, než autobusem po dálnici. Ale moc ráda jezdím do Prahy, nejenom, když to jde, tak nejenom kvůli té samotné práci, ale když to jde, tak si uděláme takový jako výlet, protože Prahu mám ráda a to potom jedeme autem. Mimochodem, miluji řízení auta. No, já se všem vlakům se omlouvám, strašně ráda řídím auto. Už jsem jezdila vlastně na střední školu, jsem z Prostějova jezdila do Brna a bojí se mi s tímto obdobím dva zásadní momenty mého života, které vlastně teď se hodí do toho, že jsem ten nádražní hlas, protože takhle jsem jednou si kupovala jízdenku ještě dříve, v minulém století, v roce 1900, tak se kupovala rychlíkový příplatek. Já myslím, že dneska to snad teď už to není, no. Teď už je to jakoby v ceně už, prostě zabudovaný. Ano, když prostě člověk sedl do rychlíku, tak k tomu musel mít rychlíkový příplatek. No, a ten rychlíkový příplatek vlastně já jsem nějak tak jako neřešila, co to je za vlak. Přišla jsem v okýnku, jízdenka do Prostějova, Brno Prostějov a ptám se, musím mít rychlíkový příplatek? Tenkrát šlo o částku asi 7-8 korun. A paní na pokladně říká, ne, nemusíte. Tak já pohoda, jazz, šla jsem si koupit ještě časopis, že jo, tohleto, takhle sedím v tom rychlíku z Brna do Ostravy, měla jsem, nebo z Brna do Olomouce, pohodička, že jo, čtu si ten časopis za ty poslední peníze, že jo, pátek, všichni bez prachu, študáci. A přišla ta průvodčí, už ta průvodčí byla taková, jakože všichni vytahovali ty jízdenky, ještě ani neotevřela paní průvodčí pusu, protože teda fakt působila hrozně, to si pamatuju. Kde máte rychlíkový příplatek? Tak jako najednou ta odpověď, že já jsem se ptala a paní pokladně řekla, že ho mít nemusím, najednou zněla úplně trapně, tak bába řekla, ve vedlejším kupé, ještě jezdili kupéčka klasicky, ve vedlejším kupé sedí pán, který taky jede do Prostějova. Tak si od něho půjčte peníze. Protože mimochodem jsem jí řekla, že samozřejmě nemám už peníze, protože jsem si koupila ten časopis. Takže mám ta představa, že jdu za nějakým pánem, který taky jede do Prostějova, aby mi půjčil peníze na... No to pak nic. No půjčil, asi jako dál. No dál. asi to jako na to. No tak nic, tak jsem dělala mrtvýho brouka, bába odešla. Najednou ten vlak se zastavil v Lulči před Výškovem a ozvalo se, tak kde je ta bez toho rychlíkového příplatku? A normálně, já nevím, jestli ten vlak tenkrát jako pochybuji, že to zastavil kvůli mě, asi zrovna něco mě se křížoval, nevím. Každopádně ten vlak tam prostě zastavil a bába mi normálně vysadila z vlaku. A já jsem pokorně ve svých nějakých 15 letech šla s tou taškou, vylezla jsem z toho rychlíku, ty všichni samozřejmě lidi se koukali, že jo, co se děje, jo, to. Tak jsem se tvářila, jakože teda na moje přání jsem tam jako byla vysazena, protože jsem tam zrovna potřebovala být vysazena. A vlak odjel, já jsem se rozbrečela a pak nějak vím, že tam nějak ten pán na tom nádraží, ten výpravčí, takže nějak mě tam umožnil zatelefonovat, protože jsem samozřejmě neměla už ani korunu na telefon mobily tenkrát, prosím nás nebyly, ano. Takže jo, že tenkrát pro mě přijel dědeček, no. Takže
takže to jsem se nechala vysadit. No byla jsem úplně blbá, protože já jsem tu jízdenku měla samozřejmě, jo, a akorát jsem neměla ten příklad, že bába vůbec neměla co vyhazovat. Takže tak. A druhá historka, už jsem dlouhá. Ne, v pohodě, normálně v pohodě, vlub, a druhá historka, tak to zase takhle běžíte vlastně, že potom v Brně nejdřív do školy a pak rychle teda na to nádraží, máte nějaký batoh na zádech a někdo vám ukradne z toho batohu z té kapsy, protože to máte samozřejmě v té zadní kapse, i když víte, že si to tam nemáte dávat, celý takovej to pouzdírko, kde máte teda tu průkazku, že máte nárok na tu slevu, jo, tu jízdenku, kterou si samozřejmě kupujete den dopředu, tenkrát to nešlo samozřejmě online, protože jsme byli všichni offline ještě. A, takže jsem sedla potom do toho osobního vlaku. A nekecám, to bylo, no to je jedno, prostě jsem jela s přestupem Brno, Nezamyslice, Prostějov. No a přišel teda průvodčí a že teda jízdenku. No tak jsem začala samozřejmě tu jízdenku hledat, zjistila jsem, že jízdenku nemám. A on říká, kam jedete? Říkám, Prostějova, s přestupem Nezamyslicích. A on říká, no tak počkejte. Odešel, přišel, takhle mi dal do ruky asi 12 korun a říká, to máte na jízdenku z Nezamyslic do Prostějova. On se mě ani nezeptal, jestli mám peníze, jak jsem ty peníze měla. Asi 20 korun jsem měla. A já jsem z toho tak oněměla, že jsem asi takhle seděla s těma penězma a říkám, aha jo, dobrý. Tak jsem dojela do těch Nezamyslic s těma prachama. Teď jsem vystoupila jsem z toho vlaku, běžela jsem kolem vlaku, který potom pokračoval do toho Prostějova a takhle tam pan Mašinfíra koukal z okna a říká, já na něho volám, počkejte na mě, já si musím koupit jízdenku, neujeďte mi. A on říká, kam jdete? Říká, no do Prostějova, pojďte nahoru. Takže já jsem ten pátek, někdy v jednu hodinu odpoledne, přijela do Prostějova nejenom s výdělkem 12 korun, ale na té lokomotivě. A když jsem lezla z té lokomotivy vlastně dolů, no, tak měla jsem hodně co dělat, abych se nepočurala smíchy, protože prostě byl plný nádraží lidí a hvězda leze jako znovu. Jak všechno to začalo? Jak to všechno začalo? Předpokládám, že se ptáš na to nádražní hlášení. Tak já tím, že mě živí můj hlas, tak ve studiu, kde vlastně natáčíme, tady to hlášení, tak vlastně můj hlas znají. Takže když potom se asi, a je to samozřejmě studio, kde nahrávala tenkrát paní Klichová, takže se asi nějak tak poptali. A opravdu nevím, to nekecám, nemám důvod. Nevím, kolik z nás bylo v nějakém výběrku, v nějakém castingu. Prostě dostala jsem tohle tu možnost, oslovili mě, nahráli jsme pilota, pilotní hlášení, které se potom testovalo po nejrůznějších nádražích a to bylo v roce 2018. To bylo právě, jak jsme se bavili, to no. Právě vyšla ukázka na YouTube, nejspíš jakoby z databanky s tvým hlasem, tam no. Z toho Inisu 2. Právě, že tam to bylo 6. starou textací a že potom jsme se bavili, že vlastně ty už si to nahrávala rovnou s těma, s tou textací, tou SM100, to nevíš co je, to prostě takový to, to je prostě to, to máš to, že do stanice dopravce a tak. Stanice České Budějovice. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 2348 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 16 hodin 15 minut přijede na 9. kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Toto jsme nahráli, poděkovali mi, pak se to zkoušelo, pak se jednou ozvali, že jako zatím teda se to je to ještě v jednání, pak myslím, já jsem se jim ozvala, jestli náhodou nezapomněli, protože to bylo fakt jako to. No a potom jednoho dne, to bylo nějak, já nevím, léto 2021, jsem hledala nějaký kontakt v telefonu a padlo mi oko na ten kontakt z firmy Hubs. A tak jsem si jenom tak řekla, kde je tomu kšeftu konec. Vůbec, ale opravdu jsem to neřešila. Nekecám. Den na to, dobrý den, paní, tenkrát Voráčková, máte ještě zájem, my bychom měli zájem. A září 2021 jsme vlastně začali natáčet, no. Ty jo. Už zase bimbámu, já to slyším. No a zkus hádat, no ty to asi nevíš, ale v jaký stanici si myslíš, že jsi byla první? Já to nevím, jo.
já ti to řeknu. Ježíš, mě napadá, na tom jaké stanici ti, hele. Jaké stanici jsi byla první? Byly to Úvaly. Ne. Úvaly. Úvaly. Byly to Úvaly, protože to tehdy to právě začalo tak, že oni tam změnili z ničeho nic. To nebylo nikde ohlášení, protože se o tom jako, ono se o tom nádražním ohlášení tak jako tematicky jako nebavilo. No. Prostě nastala ta změna, třeba někdy o půlnoci, druhý den už tam jezdili Šotouši se to nahrávat, začali to dávat na YouTube, začali tomu vymýšlet tu přezdívku právě to Kačenác, ale původně si právě jako lidi mysleli, že to je umělej hlas, že to je hlasová syntéza. Protože vlastně, my jsme se o tom taky bavili, že ty musíš mít jakoby ten hlas takový jako, že fakt jako oznamuješ, že to nemůžeš jako nějak zlidštit, aby to, ono to právě, paní Dělková to takhle dělala, dávala do toho ty emoce a tady to právě nejde a je to strašná škoda. Hele, za mě to je škoda. Kdyby bylo opravdu na mě, já vím, že jako je tam kritika, je tam i pochvala, jo, od lidí, co takhle vím, ale já sama jsem člověk poměrně hodně emotivní a myslím si, že ta umělá inteligence, která nás tady jednou všechny zblajzne, teď myslím nás všechny v mluvě, jo? Myslím, moje tuška. No, promiň. Opravdu to vypadá, že do budoucna veškeré hlasové potřeby nebo projevy jednou asi nás ta umělá inteligence nahradí, no, protože bude to levné, bude to rychlé, bude to bezpracné, nebude se muset nikdo s nikým dohadovat. To nebudeme rozebírat. Bude to bezproblémové, jo, ale nevím, zadavatel prostě takhle zní požadavek, aby to opravdu bylo bez emocí rovně oznamovat. Já jsem tady od toho, abych splnila požadavek režijní a opravdu mi věřte, že bych hrozně ráda, ne to říkala, na druhou kolegu. Právě jste dojeli do šlapanice, do zastávky šlapanice. Ale přece jenom, jako za mě by to tam chtělo trošku takového toho. A na druhou stranu, já vám opravdu neposílám cestujícím žádnou energii, abyste dojeli v pořádku. Já jim tam vlastně hlásím, že tam je zdržení. Že vlastně to zdržení, to samozřejmě já nevím, že, jaké to zdržení tam je z jakého důvodu, ale že vlastně se to hlásilo, protože tam třeba někdo zemřel. Tak to je... Hele, na rovinu, není mi to jedno. No. A naopak, když potom někdo přijede o 10 minut dřív... Tak já třeba dneska. Já třeba jo, já mám ráda, když jsou všichni lidi v pořádku a když všechno funguje tak, jak má. Ale a bylo to někdy, že by tam opravdu seděl ten živý člověk? Jo. A byla to ta, co, já si říkám, nespomenu, na jméno Lavičková, Český rozhlas, myslím, že toto, hlásí v metru A v Praze, tak hlásila na hlaváku i v Holešovicích živě, jakoby hlášení. Na tom seděla, normálně do toho mluvila. Na důchod jako dobrá práce. Ale byl to rok 93, tehdy. Začínal od Mikrovoxu systém HIS s tím s Václavem Knopem právě. Mm-hmm. Takže vlastně potom se to nahradilo, že v Holešovicích je na hlaváku, že jo, přišel Knop, no, Hele, navážu na tebe, Václav Knop, no tak já samozřejmě znám pana Knopa jako naprosto profíka, davera, mám ho ráda a naprosto rozumím tomu, že někde, kde mluví, hlásí hlas pana Knopa, pak ho vlastně vystřídá Kačena, jo. Já vám tak rozumím, lidi. A pan Knop, a myslím, že někde teda ještě pan Postler? Postler, ano. Ano, Alexander Postler. Třeba Kolín. Bratr Simony Postlerové. S panem Postlerem jsme se jednou kdysi na rádiu, ještě tehdejším, když žilo z Hády, jsme spolu se zdravili přes telefon, protože on namluval taky reklamy s kolegou, se kterým jsem namluvala reklamy. Namluvám reklamy já, tak jsme nějak tak jako, zdravím vás. To bylo daleko před vlákama, no, to přihlaška. Ale já tomu rozumím. Ale jsem ráda, že mám tak jako možnost, no. Dostáváš za to nahrávání nějaký honorář? Vzhledem k tomu, že je to vlastně součástí mojí práce a já potom vlastně nemám žádnou jinou práci, že bych třeba šla
nevím, někam pít strolíky nebo prodávat do obchodu. Vážím si všech prací, všech povolání, které lidi dělají, tak děkuju za to, že já dostávám peníze za to, že můžu mluvit. Jak probíhalo to první, to první namlouvání? Co všechno si namlouvala v ty první dny? Co to začínalo? Já vůbec nevím, co jsem namlouvala, jako konkrétně co, ale bylo toho hodně. My jsme opravdu ze začátku namlouvali třeba, já nevím, 5x, 6x do měsíce, po třeba 3-4 hodinách. To bylo opravdu, jako bylo to, hele, fakt jsem si mákla, no, ale konkrétně to nevím. Vlastně, já ani nevím, že jsem poprvé byla v Úvale, co po mně chceš. No, už to víš, je to a taková... A jako... že ty to nevíš, co jsem byla poprvé, no. No, tak jako typuju, že to byly třeba takový ty základy, takový ty, že třeba vlaku Eurocity, přestupujíce a takový ty Nevím, opravdu nevím. Ono to vůbec to samotné nahrávání vlastně vypadá tak, že papír a jsou tam pod sebou vlastně vypsaná pod konkrétními čísly konkrétní zastávky. Třeba Šlapanice zastávka. A jedy. Řeknu vlastně jenom Šlapanice zastávka. Pak řeknu Lovosice, Rybník a Šlapanice zastávka. Aby to vlastně zůstalo otevřené. Další, ta podoba kontext té věty, Lovosice, Rybník, Šlapanice, zastávka, aby se dalo navázat, jízdu končí. Prostě každá ta věta s tou konkrétní zastávkou má jiný konec, aby se dalo vlastně použít potom ta dotáčka, která vlastně je natočená, ale teď mě napadá, že vlastně jsme opravdu, ty vidíš, tak mě si úplně pospomínám s tebou, babičku vzpomínejte, že jsme opravdu točili jenom třeba, já jsem možná o těch Šlapanic, Šlapanice zastávka, Brno, Hlavní nádraží, Brno, Židenice, že jsme vlastně vymenovávali jenom kontrolní stanice a pak jsme jeli Lovosice, Rybník a Šlapanice zastávka, Lovosice, Rybník a Brno, Hlavní nádraží a takhle třeba 100 těch stanic a pak zase v tom dalším kontextu. Ale zjistili jsme, že je opravdu lepší, hlavně třeba u těch šílených cizojazyčných, dostaneme se k tomu, že vlastně když už jednou řeknu, prosím vás, fakt teď jako nevím co, třeba v maďarskou nějakou zastávku, tak dokud mám tady v Lepce, tak ji říct vlastně hned v těch čtyřech souvislostech, aby v kontextech, aby nezapomněla, jak se to vyslovuje. Třeba v Budapešti Nougat, ty Pája Udvar, nebo něco takového. Pája Udvar, ano, Pája jo, Pája no, zkus. Pája Udvar, ano. No, to je jako zase. Jako, ale moje maďarština jako není dobrá. Jo, já se omlouvám. To je úplně jako jiný jazyk, to je, ale jako obecně, musela si nahrávat vlastně i třeba Zagreb, hlavní kolodvor. Hlavní kolodvor a nahrávali jsme potom, a je to si vzpomínám, když před dvěma lety teda začala bohužel válka na Ukrajině, tak jsme potom nahrávali ještě dotáčku, byla tam i slečna ukrajinský hovořící, právě pro ty chudáky uprchlíky. No. Jo, to bylo třeba, že Kyjev a tak. Hele, a to bylo jako blbý. Tam to bylo něco, přestupujte, jo, aby ty lidi na tom nádraží věděli, kam, co. Fakt nevím přesně, jak to bylo, ale to bylo jako blbý. Hele, mi se chtělo brečet, nekecám. Já říkám, že jsem emotivní. Jo, a byla tam hlavně ta slečna, ta slečna z Ukrajiny, která vlastně na té Ukrajině v té úplně nejhorší době, co to tam bylo, neříkám, že teď už je to lepší. A hlavně, co je názor na tady tohle, to nikoho nezajímá, ale tak jako když nám během toho nahrávání vlastně řekla, jako, že jako tam má ty spolužáky a ty kamarády a oni už nežijou. Když vlastně začínám tou prací, tak klasika, normálně v autě se člověk tak nějak blblblbl, zaprdí si, samozřejmě. To jsi mi vlastně říkala, ukazovala tomu mobilu, že vlastně to je nahrávka, která byla, že ty
oni budou vědět, tak ta nahrávka se objevovala při zkušebním hlášením v říjnu 2022, když ještě paní Klechová byla na Hlaváku v Praze, tak se spustila právě jakoby na zkoušku jakoby rozhlasu. Mm-hmm. První proběhla jakoby ta zkouška rozhlasu, že třeba to bylo jak 24-58 a potom bylo, že vůz první třídy číslo 361 a tak. Mm-hmm. Potom se spustila ta nahrávka, kterou si právě měla, já jsem si na tohle vzpomněl. Prosím, mám hlasu, která jedná Míšku tomu nebo hlasu? Hele, nevím, jestli je to přesně podle tady tyhle nahrávky, ale máme srovnání, srovnávací takovou jednu, takový mustr, podle kterého vlastně přijdu teda toho poté, co zaparkuju. Parkování velký špatný, no nic. Takže přijdu do studia a vlastně si se srovnáme se zvukařem a s režisérem si srovnáme vlastně tu výšku toho hlasu. A je to právě na základě textu spěšný vlak v Strančice, Benešov u Prahy přijede. A je to vlastně tady takováhle asi třířádková hláška. A ono totiž hlas je jiný ráno, je jiný poledne, je jiný večer. Takhle když člověk má, nevnímáte, že mluvíte jinak. Asi ano, a je to otázka určité profesionality, aby třeba jsem přes den večer předtím nešla na koncert skupiny Depeche Mode a podobně, kde se člověk vyřve. Takže já jsem na Depešácích na rozdíl od mé velké kamarádky nebyla. Ta druhý den skřípala, ta si myslím, že nemluví ještě dneska. Takže toto já si to nemůžu dovolit. Ne, říká se tomu taková určitá hlasová hygiena. A srovnáme teda ten hlas. No a potom, když se všechno tak jako nastaví ten zvuk, tak vlastně začneme nahrávat. Jak se reagovala na první komentáře, které se objevovaly pod tím? Ono totiž ještě na začátku, vlastně, když to byl úvelek, tak se to spletlo. A všichni, to právě to jsem tím myslím říkal, někdo si myslel, že to je Kateřina Vrbovská, myslím, že to bylo. Jo. Hele, tak jako ano, samozřejmě, že mě zajímala ta odezva, protože jsem si říkala tak a teď budou všichni nadšení, protože předpokládám, že znáš ten pocit, když odvedeš práci a máš z ní dobrý pocit, jo, tak jsem to měla já, no. A pak jsem se teda našla na Facebooku nějaký, ježišmarja, no nebylo mi to z toho příjemně. Řešila jsem to samozřejmě potom při dalším nahrávání, protože, ježišmanky, tak když děláte práci, kterou fakt si myslíte, že odvádíte dobře, všichni jsou spokojení a najednou teda se ozve až jako hulváti tam byli, no. Jo, to souhlasím, no to já teda, jsem velký šatr. To teda si říkám, hele, já fakt jsem nakloněná k konstruktivní kritice. V pořádku, beru i to samozřejmě, že ne každému se to musí líbit, ne každý s tím musí souhlasit. Naprosto chápu, že Kačena nemůže konkurovat panu Knopovi, její dama ne, fakt už jsem vám to říkala, ale jako to, co jsem tam četla, tak to ne, no. To vlastně je malost těch lidí, kteří se za vlastně tu anonymitu té sociální sítě dokážou schovat do očí, vám to nikdo neřekne. A tak jsem si říkala, jo, a potom se ještě objevily takové názory tady jednoho kolegy, se kterým jsem se tak opravdu minula, já myslím, že se ani možná osobně přímo neznáme, ale vím o něm. Je to člověk, který dělá jednu práci a dělá ji strašně dobře. Testuje mobily, jo, a fakt jako dobrý. A on má zapotřebí pomluvat?
Ty máš zapotřebí pomlouvat? Proč? Protože jsi tu práci nedostal? Tak jo, no když ti to udělá dobře na bimbáska, tak to ale a to jsou přesně ty názory, ze kterých si nic nedělám. Neříkám, že to nepíchne, ale nádech, výdech a ono to jako kdyby to byl průser, tak v tom nepokračuju. Že to není špatný, no? Není. Chvapně. No je to, je, hele, já mám to řeknu takhle, no. Řekni to, řekni to. Na začátku fakt jako, to bylo, bylo to strašný nezvyk. To vlastně to bylo ještě takový, to byl mix právě. Skočím ti do řeči. Pojde. Lidi nemají rádi změny. Já taky nemám ráda změny, už žádný nesnáším. Stačí, když mi jenom v obchodě, do kterého chodím pravidelně, přeházím prostě rohlíky s mandarinkama. Velký špatný. že fakt jako byl to nezvyk, protože tady vlastně byl ten mix, to bylo třeba rok, že to fakt tak, že se to pomalečku měnilo. Ty jsi vlastně byla už třeba v nějakých jako stanicích v Praze, v Kolíně furt byla jako Andula, jako paní Klichová, a teďka jako to bylo takový zvláštní, že jsem třeba jela z Kolína, nevím, do Běchovic a tam musím byla ty, a teďka těch hlasatelů vlastně tehdy bylo strašně moc, to ještě, potom tady byl nějaký ČD speaker, nebo něco takový nějaký dva, pánové tam hrávají, reálně prostě jeden má jedno slovo, druhý má to a takhle se střídají reálně v tom hlášení. Takže to jako zní, je to zajímavé. A proč ne, ale je to zase jiný. Je to jiný, ale teď už je to takový, že všichni jsme se na to zvykli a vlastně musím říct, že teďka, jak tě znám takhle osobně, tak je mnohem příjemnější tě slyšet v těch vlacích i na tom nádraží, že je to fakt jako něco jiného, že jo. Že vlastně nechápu, jaká byla jako změna, protože paní Klichovou taky nikdo předtím neznal, že jo? A ten hlas potom měli rádi. Je pravda, Václava Knopa mě mají asi jako nejradši, no, protože byla petice, že jo, na hlaváku, že chtějí zpátky toho, když se v roce 2000... Kdo jste to podepsali? Podepsalo to dost lidí, ale samozřejmě zpráva, že... Nena! Zpráva, že to nevzala zpátky, protože tam nechala ten systém, ten Inis, co tam je doteď, že jo? Jenom se změnili hlasatele, že jo? Ale pan Knop je velmi oblíbený v tady Jo, je, Ramarka, prosím, ale v pořádku. Známá tě někdo kvůli tomu hlášení ovoci? Ne. Ještě jsem vám neřekla, že načítám příbalové letáky kolegu. Pardon. Ne, fakt bylo včera audio knihy dělám, no, ale to je vlastně teď úplně jedno, ne? Audio knihy. Z takové nostalgie, ale že bych opravdu si potom sedla doma a poslouchala sama sebe. Máš ponětí, kolik jsi nahrávek nahrála za celou tu dobu, kolik jich může být? Ty jsi říkala, že něco nějakých 3500 stanic, jakoby celkem? Bylo mi sděleno, no, protože jsem se na to zeptala. Ale to byla tam v jedné složce. Ne, a teď jako 15 000 bychom se mohli shodnout, že by to mohlo být těch stanic celkem. Jako množství, které jako stanice. No, ne, ale... No. Hlase procestovala celou Českou republiku, potom Slovensko, Maďarsko, Německo, Polsko. A přitom jsem seděla tady vyšla panicích nebo byla zepsat na poli. Velké výběrko, no konkurs, že lidi hlasovali, mluvilo se o tom na Nově, v hlavních zprávách, že teda lidi mají hlasovat, toto pak to vyhrál vlastně pro Prahu pan Ondráček. Pan Ondráček. Co jsem nahrával. No, a to je jako super, to je bezva. Já akorát, on to jako mluvil o tom, jaká je to dřina. A kromě Vojmíra, mě se nikdo neptal. Ale to má lehčí, že jo? Mnohem, protože on no má že třeba příští má zastávka a teďka něco. Ale říkal v jednom rozhovoru, a to mě přišlo strašně zajímavé, že vlastně oni musí naladit tu úroveň té hlasitosti tak, aby... on to opravdu říkal na dvojce v blízkých setkáních. Právě poslouchám. Že opravdu je rozdíl samozřejmě, když jede tramvaj v noci nebo večer, kdy je vlastně ticho, pak jede přes den, kdy je vlastně hluk vůbec všeobecně. A vlastně má to jenom jednu úroveň hlasitou, což mi teda přišlo divně. Já jsem si myslela, že ten řidič tam někde jako otočí čudkem a dá to buď potichu nebo nahlas, no tak. No, názor na tvoje hlasatelské kolegy? Tak už jsem několikrát řekla, že konkrétně pana Knopa mám ráda, když takhle někde jsem byla na nádraží, prostě vím. On totiž ten hlas, aniž by si to člověk uvědomoval, tak vlastně jenom tak jako doplňuje a vlastně nesmí rušit. A pan Knop, no, je to profík, pan Posledy profík, o kvalitách paní Dany Klichové, to není potřeba mluvit, protože
Tu práci dělali dlouhá léta, dělali ji výborně a mě trošku mrzí, že paní Dana se tak jako brání třeba setkání, protože já bych jí to hrozně ráda řekla osobně, tak aspoň Vojma dostal befelem, že musí paní Danu pozdravovat, protože co si bude, ono vlastně tím, že vlastně celý systém přecházel na nový systém, tak se to vlastně muselo natočit znovu. A ano, bohužel říká se, že věk je jenom číslo, ale věk není číslo. Konkrétně na tom hlase to je zná. Tak když vlastně paní Dana dotáčela nějaké hlášky nebo hlášení k tomu, co bylo natočeno třeba před 10 lety, tak bohužel už tam ten rozdíl byl. Nejbližší spoj do stanice Český Těšín a Mostu Jarlunkova je vlakem číslo 2951 s odjezdem v 18 hodin 47 minut. V červnu 2023, což bylo vlastně skoro rok, tak Správa železnic vypsala konkurs jakoby na sjednocení jakoby těch hlášení nádražích, že to vlastně bude jako umělá inteligence. A byly tam zapojeny ty všechny ty společnosti, jako bylo Microvox s Václavem Knopem, potom ten Starmon tak s Postlerem, potom že jo, Chaps s váma, s tebou vlastně. Tak já si myslím, že by to mohlo teoreticky dopadnout tak, že tě naučí tu umělou inteligenci tvým hlasem a že by se vlastně jakoby nic nemuselo měnit. Potom tady byla varianta, nebo co jsem slyšel teda, že by čistě teoreticky mohly jakoby nahrávky paní Danuši Klichové dát do toho, do té umělé inteligence tak, aby se to naučilo, ty nahrávky, jak byly vytvořeny v letech 99 až 2007, kdy vlastně měla ten hlas jakoby nejlepší prostě, že vlastně uvidíme, co z toho jakoby vznikne, no. Skláři nebudou mít co žrát. Ale tahle ta změna by měla začít probíhat teďka už, prosím si, takže se jako uvidí. Třeba se to přesune, jo? To jsou věci, které já opravdu vůbec nevím. Na druhou stranu, asi kdybych věděla, tak není mi příslušno o tom vůbec jako mluvit, ale... Zase regionře. Jestli tam vás má? Proč jste některé nahrávky, třeba fráze Osobní vlak, nahrávala na přelomu roku 2022-2023 znovu? Já jsem to nahrávala znovu. Jo. Hledal, že by to bylo nějak upravený jako ve studiu, ne, protože to ne, fakt to znělo jinak. Myslím, to jsou fakt věci, myslím, prosím vás, jako... No, jasně. Já to fakt nevím. Já si to... my třeba za loňský rok jsme nahrávali 5x po hodině. Mm-hmm. Jo. Takže to jsou opravdu věci, které já si nemůžu pamatovat a... Není to tam, nevím. Asi jsem třeba špatně mluvila. Pak se ještě vlastně v celku se nahrávají nebo namlouvají ta hlášení do vlaku, přímo do vlaku, že vážení cestující, vítáme vás. No, tak jako by to je vlastně jako byste stále jedeme za paní Klichovou. Jo, totiž ještě vezu za paní. Jo, přesně tak. Ale ještě máme tady dvě takové pozdravy, jo? Ano, zdravice. Martin Ptáček psal. Kde je na ozvyk? Ten hlas není špatný, jen lidi se neumí zvyknout. Za nějakou dobu jim to bude jedno. Jakože já budu někomu jedno, jo. Tak to pozor, to si jako vyjasněme pojmy a dojmy. Jestli bude někomu můj hlas jedno, tak já s tím nic nenadělám. Ne, děkuju. Jak říkám, nemám vůbec problém s jakoukoliv konstruktivní kritikou, radši mám pochvaly, to je asi úplně přirozené, nebuďme hulváti a pěkně se tak jako... Pojďme se chválit. A poslední zkaz tady toho, tady části rozhovoru našeho, je od Blaky a různá videa, jméno tomu není. Co vás vedlo k tomu se stát hlasatelkou na nádraží? O tom jsme se vlastně jakoby popovali. Když od malička jsem si přála být hlasatelkou na nádraží, nejlépe v Brně, abych mohla to tam všechno těm lidem říkat. A tak se mi to splnilo a jsem z toho šťastná. A ještě k té ličtině, jak jsme se bavili o tom, o těch emocích víc do toho. Ráda bych do toho dala více ličtiny a vůbec bych byla celkově ráda, kdyby na tom našem světě té ličtiny bylo trošičku víc. Tak se mějte hezky.
Já děkuji za rozhovor moc a ještě... Děkuji, ale ještě jednu bych zkusil, jakoby. Jo. Zkusila by jí zahlásat něco třeba o příjezdu vlaku nebo něco takového. Ať to máme takhle na závěr tady ty části. Tak jasně do tečky. No dobře, tak tečky. Šlapanice zastávka. Prosíme, vystupte. Pokud nevystoupíte, zůstaňte sedět, ale dál nepojedete. A nebo ještě jinak. Vážení cestující. Je, tak jo. Hele, děkuju ti. Bylo to moc příjemný a myslím si, že my oba víme, co tomu všechno předcházelo. To vám nebudeme říkat. A já si myslím, že i takhle to vlastně se vylouklo z toho úplně to nejlepší, co mohlo. Já se taky myslím. Že jo? Já se taky myslím. Moc ti děkuju. A děkuji za rozhovor. Nemáš za syn. A teďka mě musíš odvízet pro paní Klichovou. Za paní Klichovou tě ráda dovezu a pojedeme autem. Tam nám nikdo nic neříkat nebude. Dobře. Mějte se hezky. Takže druhá a poslední část tohoto rozhovoru o nádražním hlášení je legendární Andula, jejíž hlas patří paní Danuši Klichové. Je herečka, divadelní herečka a bývalá hlasatelka informačního systému INIS v českém jazyce. Furt ji můžeme slyšet ve známých stanicích, jako jsou Kroulpy nad Vltavou, Nymburk hlavní nádraží, Jihlava, Karlovy Vary dolní nádraží, Most, Opava Východ, Ostrava Střed a v dalších 35 stanic a zastávkách. Je to dost smutné, protože její hlas zněl prvně ve stanicích Kolín a Praha Masarykovo nádraží. Všechno to bylo od roku 1999 a předpokládá se, že ještě na konci roku 2024 zmizí úplně. Před takzvanou invazí Kačeny byla slyšet ve více než 800 nádražích. Mezi letech 2008 a 2022 byla hlasem ve stanici Praha hlavní nádraží. Dneska je tady se mnou legendární hlasatelka a herečka Danuše Klichová. Dobrý den. Dobrý den. Tak po tady tom dlouhém úvodu bych začal vlastně jakoby u vás, a to je, jak to máte s příjmením, protože někteří vás znají jako Danuša Hostinská Klichová. To bylo z manželství? To jsem měla ještě třetí jméno. Klichová je moje svobodné jméno. Mm-hmm. Potom já jsem se vždycky zamilovala, když jsem se vdala, tak jsem si vzala jméno manžela, takže poprvé jsem se vdala, to jsem se jmenovala Ondráčková. Uhum. To jsem byla v Ostravě, taky v databázi divadla ostravského pod Danuše Ondráčková. Najdete spoustu fotek, které se vlastně nedávno objevili, protože konečně udělali archiv. Potom jsem se rozvedla, tak jsem byla chvíli zase Klichová, potom jsem poznala mého druhého manžela a byla jsem Hostinská. Uhum. Až před 5 lety, když manžel zemřel, tak jsem si vrátila svobodné jméno, protože jsem se nechtěla jmenovat jako jeho bývalá rodina, která mi dost ublížila. Aha. Tak to já se omlouvám, že to tak jako citlivý, to jsem nevěděl. Ale vlastně z prvního manželství máte, že jo, dceru, ano, Martu. Martu Dřímal Ondráčkovou. Jo, ta je vlastně taky herečka, že jo? Herečka, moderátorka. Jak se má? Dobře, má dvě holčičky, mám dvě vnučky, díky ní. Jsou šikovný, všechny tři moje holky. I tady ta čtvrtá je šikovná, že? Krásná. No, vaše první role, nebo podle jakoby zdrojů z internetu jsem našel, že vaše první role byla ve filmu Natali z roku 68. Ano, ano. Je to tak. Jaké to bylo poprvé se objevit před kamerou? Bylo to zajímavé, protože za prvé jsme točili na zámku v Miloticích u Kyjova, který patřil Serenium, to je maďarský šlechtický rod. A přes babičku z tohohle rodu pocházím vlastně. A babička mi to řekla až těsně před tím natáčením. Takže já jsem tam přišla najednou, bylo mi kolik 19-20 v dobových kostýmech, tak jsem se cítila jako veliká majitelka. A teda bohužel, nebo bohu dík, asi co bych si s tím počala, to na počátku minulého století prodali ten majet. Jim patřilo celé Slovácko, kromě Hradiště, které bylo královské město. A první natáčecí den začínal tak, že jsme jeli tam k rybníku, když vycházelo slunce, zahnali mě do vody a já se musela vybíhat v paprscích toho slunce ven na břeh. Poprvé nahatá před kamerou. Hned první křest byl takový. A
vlastně, když potom jsme dali pauzu, tak už jsem klidně ležela nahatá u svačiny a vůbec mi to nevadilo. A od té doby vlastně jsem naturistka, protože jsem si uvědomila, když se točí dobovka a to tělo má neopálená místa od plavek, tak se to strašně těžko zaličuje, takže od té doby se opaluju zásadně nahatá. Dobře. Vy jste hrála v divadle Petra Bezruče v Ostravě, ale to nebylo jediný divadlo, bylo to ještě ne. Já Slovácký. Jsem začínala v 69. ve Slovánském v lednu a potom jsem byla na provázku 2 roky a potom jsem byla v divadle Petra Bezruče dlouho. Tam se mi právě v Ostravě narodila dcera. Uh-huh. A to Slovácký divadlo, to je v Uherském Hradišti? V Uherském Hradišti. Ale nejkrásnější angažmá, protože první role první lásky Růžová rána jsou jenom v Hradišti do dneška, když se šlo od cymbálu. Potom vlastně jakoby vy jste byla i televizní herečka. Já jsem vás třeba nedávno jsem sledoval Ordinaci v Růžové zahradě 2, třeba 10. série, možná ještě méně. No, ale nevím, jestli tam jste... druhá nebo která. Tam to bylo strašně moc, teďka já jsem 1000. díl už. A vy jste tam hrála. Hrála jste tam, pamatujete si to ještě nebo ne? Jo, realitní makléřku, to byla taková epizodní role. Jo, to byla taková, to vypadalo spíš jako lichvář. Já jsem nechtěla, když mě oslovili, aby mi dali pacientku. Já jsem tak senzitivně, že jsem říkala, já si to sugeruju, co ta pacientka bude mít, tak mi vymyslete něco jiného. Takže si to furt pamatujete? Prosím? Pamatujete si to furt? Ano, no jasně. A to je ta poslední, nebo ještě jste někde hrála? Já jsem pak hrála ještě v Četnických humoreskách v poslední sérii tady v Brně. To byl jaký rok? Nepamatujete si. Ne. No a vlastně teďka vás ještě čeká, to jsem se právě chtěl zmínit, protože vlastně jakoby já si píšu s tím Matyášem Černým. Ano. Tak od Richarda Pernického, že jo, jak je ten film, tak plánuju asi Voxhort 8. Já neříkám, nejspíš tam taky budu hrát, možná, jestli mě vyberou na ten casting, jako, to je takový jako menší casting. Jo. To je prostě, že jo, herectví prostě, on se snaží, aby to bylo co nejlíp, aby to bylo nejlepší, aby to vypadalo dobře. Profesionálně, přesně tak. Takže tam potřebuje nějaký lidi, kteří si jako myslí, že to dají. A právě, že jsem slyšel, že tam budete hrát taky. Takže co já no, tam pravda? Tak jsme se domlouvali. Domlouvali jste se. Takže to platí nějakým způsobem. Nevím, tak to ještě daleko. Je to daleko. To záleží i na nich, jestli se neobjeví jiná šikovnější babička. To snad nemůže, v tomto případě podle mě vy jste asi nejlepší adeptka prostě na tady tu roli. Uvidíme. Potom vlastně jakoby, vy jste jezdila vlakem někdy jakoby často, nebo autem, nebo to je to... dávno. Vlakem to je hodně dávno. Jo? No. To jste ještě hlasovali. Ještě když jsem byla v angažmá v Ostravě, tak jsem jezdila vlakem, ale to jsem v té době vlastně ještě nenatáčela, takže jsem se neslyšela. Nebo jo, ke konci, když jsem ještě jezdila dohrávat, tak už jo, ale... Jak to tam všechno začalo? Ohledně toho nádražního hlášení? Hele, já ani nevím, kdo mě doporučil původnímu majiteli Chapsu, který mě vyzval, abych teda přišla, že vyzkoušíme právě to Masarykovo nádraží a Kolín natočit, jestli to projde. Dokonce v té době žádná smlouva nebyla, to bylo jako rukou dání. Mm-hmm. Tenkrát to tak fungovalo, no asi těch podvodů nebylo tolik. Takže to jsme začali a pak to jsem vůbec netušila, že se to rozjede takhle ve velkém tenkrát, že jo. A to bylo tak jako natočený jenom pro ten Kolín a Praha Masarykovo nádraží, jenom že jakoby ty okolní jako stanice odtočené. Jako pilotní, v podstatě, jak by se dnes řeklo, pilotní díl, tak se to zřejmě posílalo někam drahám, a aby to schválili nebo ne, no a pak to začalo pokračovat na bazonu. Mm-hmm. No tak vlastně o tom se tehdy že postarali České dráhy, proto to potom byla slyšet i ve Vlacích. No ano. Nějaký honorář byl za to natáčecí, za ten natáčecí den? Dostávala jste něco? No a tak o tom se nemluví. No o tom se nemluví, přesně. Já jsem se tam ptal jakoby orientačně, jestli jste něco ano, dostávala. Ano, jasně. Tak jste vnímala to, že jste se ozývala ve více než 800 nádraží naraz? Hele, mně to tak nepřišlo, akorát když jsem se nad tím zamyslela, tak jsem si říkala, kurník, to je tak bezvadný pocit, že jako tak jako, protože já jsem se do toho hlášení snažila dostat trochu emoci, trochu něco ze sebe. Jistě, že v tom textu to nebylo, ale třeba když jsem těm lidem děkovala nebo jim přála šťastnou cestu, tak jsem tam se snažila dostat takový to jo, přeju vám to, ať je to bezvadný, poslat tam tu pozitivní energii, což teď zřejmě
teď se to vlastně dělá, že jo, že kolegyně, která to nahrává, že to je jakoby strojově už zpracované. Právě, že tam pro tohle, pro tyhle emoce už není místo. My už jsme se jakoby o tom bavili v první části, tady to je druhá část toho mýho rozhovoru, že s paní Jíru, když jsme se bavili o tom, že vlastně vy jste to měla takový to, že vy jste do toho vkládala ty emoce, že jste jim právě přála tu hezkou cestu, tak vlastně ona to jakoby ani dělat nemůže. Ono je to prostě takhle jakoby daný. Že vlastně jakoby, jo, přesně tak. Ale právě kvůli tomu, že vy jste do toho vkládala tu emoci, tak si ten váš hlas na tom nádraží strašně moc lidí oblíbilo. No tak já děkuju, že to tak je, protože jsem to tak chtěla, že jo, aby s těm lidem to bylo příjemné. Je to velká škoda, protože já jsem třeba přemýšlel, když jsem jel sem vlastně do Brna, taky my jsme vždycky jezdili z Kolína, protože jsme jeli v Kolíně s rodičema a se ségrou, jsme jezdili za babičkou do Prahy, potom z Prahy do Rakovníka a z Rakovníka ještě do obce, která je u Loun. A vždycky jsme vlastně jakoby jeli z Kolína a teďka jsme byli rozespalí, že jo, a teďka jsme slyšeli toho hlášení, hlásila jste tam vy a tak prostě příjemně, že prostě žádný zpoždění vlastně nebylo, protože to všechno nepopravovalo. Takže to bylo takový příjemný slyšet a teďka vlastně jako, teď je tam postler v Kolíně a je to takový zvláštní. Mm-hmm. A je to vlastně, to bylo takový jako, pamatuju si prostě z dětství, rok 2013, když jste to vlastně ještě jakoby dělala a nahrávala jste to v tom studiu, že to vlastně bylo vždycky příjemně poslech. Potom jste přijeli na Masarykovo nádraží, tam jste byla taky. Potom jste přijela do Rakovníka, tam už byl tam pan Knop, ale prostě bylo to úžasný, no. A vlastně teď už jako jste jenom tam, kde prostě ten program, jakoby, jak to říct? Ještě není ten nový program. Není ten nový program, no, kde je vlastně ještě ta první věc. Ale pokud mám informace, tak do 2 let by měla být umělá inteligence, která by to měla převzít. A to znamená, že ta má pokrýt všechny stanice. Jo, k tomu jsem se právě chtěl dostat. Jednotný, no. Přesně tak, to mělo být, jakoby, to zase zapojilo všechny ty 3 společnosti, ten Microvox, Star, Mons a Chaps. A já si myslím, že to vyhrál Chaps, protože jsem to někde četl. Ale jako ověřený zdroj to nemám, ale každopádně já jsem dokonce slyšel, že by to teoreticky mohlo šlo udělat tak, že oni by váš hlas z těch let, co jste to vlastně nahrávala 99 až 2007, kdy ten váš hlas byl takový ještě hezky usazený, že by to dali do umělé inteligence, ta by se to naučila a že byste vlastně na tom nádraží hlásila furt. Vlastně s tou... Uvidíme, nic o tom, já o tom nevím. Zjistíme tak, mělo by to začít už teď, v prosinci, prej. Takže... Třeba se stane zázrak a ještě vás uslyšíme. Všude. Bylo by to úžasný. Říkám. To není v mé moci tohle. Ze svého názoru bylo to úžasný. Vlastně jakoby, já jsem ročník 2007, takže já jsem se vlastně narodil do té doby, kdy to vlastně ještě se nehlásilo, protože vlastně třeba v roce 93 na Hlaváku, na Holešovicích se to hlásilo, že jo, mluveným slovem. A potom jste vlastně přišla vy. Jak probíhalo první nahrávání? První den, pamatujete si to ještě? Pamatuju. Je to 25 let. Toho bylo tolik. Já vím, že ze začátku toho bylo hodně, protože to bývalo i 5 i 6 hodin v kuse, než se ta databáze naplnila, ale to první, fakt si ho nepamatuju. Ale tehdy se to vlastně nešlo stříhat. To se musela nahrávat celé věty a jenom konec. Třeba ta číslovka byla jiná, to bylo šílený, to byly třeba 2 stránky stejná věta, jenom ta koncovka byla jiná, takže to jsem tenkrát říkala, že mi to jde z očí rovnou do pusy, že to ani nemůže jít přes mozek tohle. Takže vlastně potom, když se jakoby dostala ta, jak to říct, ten software se dostal do takové fáze, že už se to mohlo stříhat, tak už jste mohla nahrávat třeba číslovky jakože 01, 02, 03, potom se to potom nespojovalo. No, pak se to stříhalo. Jo, potom už to teda bylo takový jakože pro vás vlastně jakoby lepší. Je to tak? No, tak lepší, tak natáčela jsem stejně, že akorát toho nebyly takový konce. Jaký jste z toho měl pocit, když se to vlastně nahrávalo? Protože vlastně původní systém už tady byl, to byl vlastně Václav Knop. Vy jste vlastně byla jakoby druhá. Mm-hmm. Tak když jste to slyšela jste to vlastně třeba, nevím, v tom roce 99 nebo vlastně v roce 2000, když už to vlastně bylo v Kolíně a na Masaryčce v Praze, tak jak jste na to reagovala? Sama na sebe? Hele, já se na sebe ani nemůžu dívat ve filmu, ani se nemůžu poslouchat, protože najednou uslyším všechny ty chyby a všechno, co by mohlo být jinak, takže nebylo to takový, že hele, všichni se dívejte, to já tady hlásím, ne. Co bylo pro vás za tu dobu nejtěžší nahrát? To byly určitě nějaký stanice, co? Třeba maďarské. To byla maďarština, ano.
Tak to má polština mě nevadí, polština jako je super, protože já jsem tím, že jsem tak dlouho žila v Ostravě, tak jsme se dívali na Poláka, hlavně na večerničky a na jejich inscenace, takže polština mě nevadí, ale ta maďarština občas byla taková jako hodně krkolomná. Tam to bylo vlastně třeba Budapešť, Kelenfeld nebo tak, že jo, no, to bylo. No, no, no. Hmm. Takže třeba němčinu, s tou jste měla problém nebo ne? Ne, s němčinou ne. S němčinou ne. Jaký jste uměla, nebo jaký umíte ještě furt jazyky? Ale my jsme vyrůstali v době, kdy to nemělo smysl moc, kromě ruštiny, kterou jsme se museli učit. Takže umím trochu anglicky, trochu německy, trochu italsky, úplně minimálně francouzsky, ale domluvím se všude. Ale vlastně nahrával jste i ruský stanice, třeba Moskva. No, ano, no. Takže to vlastně bylo pro vás takový jako lehký. Jo. Takový, že jste jenom přijela, prostě očima a hotovo. No a jaký jste se teda připravovala jakoby na to natáčení? Protože vlastně vy jsme si domluvali rozhovor, tak jste vlastně chtěla po obědě, aby ten hlas byl usedlý. Ano, no. Většinou jsem se snažila dopoledne tu v pusu trochu rozhýbat, to znamená vzpomínky na jevištní mluvu ze školy jazykolami. A chtěla jsem to právě po obědě nebo kolem poledne, kdy už ten hlas je usazený. A on ten hlas se stejně měnil za tu dobu, co jsem to natáčela. Já jsem měla daleko vyšší hlas tenkrát. A teď, když jsem natáčela, tak jsem ten hlas musela posadit nahoru, protože ho mám daleko nižší, než jsem ho původně měla. Takže tam možná byly i rozdíly v tom původním natáčení, v tom novém natáčení. My jsme původně, když jsme natáčeli, tak býval vzorek, úplně z toho počátku jedna věta, kterou mě vždycky před natáčením pustili. Mm-hmm. Jenže tohle už je třetí studio, kde jsme natáčeli jiný technik a přestalo se to používat. Mm-hmm. Což je trochu škoda, protože jsem nemohla si naposlouchat vlastně, jak to bylo původně, že jo? Abych tomu ten hlas přizpůsobil. Jo, jasně, takže to vlastně bylo takový, že na tom začátku to bylo. Měla jste tady jednu nahrávku, podle které jste se teda řídila, tím jste nasadoval a výšku toho tónu, aby to teda znělo vlastně celou dobu jakoby stejně. Možná. Já bych se vsadil, o co chcete, že se to muselo změnit v roce 2007, jedno to studio, určitě. Protože ten vlastně, ona unikla jakoby databanka vašeho hlasu jakoby z Inisu, z toho programu, z toho softwaru, na Uložto, to byla stránka, která už teďka neexistuje. Mm. A tam vlastně se to všichni ty šotouši, jak si říkáme, stahovali. A tam vlastně vždycky jsou ty datumy, fakt jako tam jsou ty nahrávky, které jsou z toho počátku, z toho roku 99. Potom 2007, tam se to právě změnilo, tam se to převrátilo a tam už to znělo úplně jinak. Mm-hmm. No tak to asi byla změna studia. Ještě mi vysvětlete, co to je šotouši. Šotouš to je vlastně komunita lidí, kteří se zajímají o vlaky. Mm-hmm. Vlastně jakoby fotějí vlaky, natáčí je. Zajímají se okolo těch nádražních věcí, třeba právě to hlášení, jo, ale to má jako málo lidí, ale jsou takový, jo, ale například, já nevím, většinou ty šotouši tak chtějí být jakoby v dospělosti třeba mít nějakou profesi, která je okolo těch vlaků, třeba jako strojvedoucí, vlakvedoucí, průvodčí a takový ty. Takže vlastně jakoby takhle to jako je, ale jak to vzniklo, tak to vám nepovím, to já nevím sám. Prostě se to takhle používá, no. Na začátku se vlastně nevědělo, kdo to hlásí. Veřejně se o tom nemluvilo, vznikla přezdívka Ambula. Potom vlastně, jak jste se vlastně jako přiznala k tomu, že ten hlas jste vlastně jako byli? No, já jsem zpočátku nechtěla být zveřejněná, mě vůbec nenapadlo, že to někoho může zajímat. Takže najednou se objevila Andula. Mám pocit, jestli byli naštvaní fanoušci, že teda nevědí, kdo to je. Prostě vznikla Andula, tak vždyť jo, mě to nevadí. Andulka je krásný jméno, ne? No jo, no, ale jakože potom vlastně, když už vás všichni jakoby znali, tak už to bylo takový příjemnější, ne? Protože vlastně tehdy to byla taková, no, Andula. Ale vlastně potom, když věděli to jméno, tak si to mohli spojit s těma rolema, ve kterých jste třeba hrála právě. Že to jakoby bylo takový příjemnější a vlastně teďka, jak jsem tady s váma, tak upřímně je to příjemnější pro mě, protože vlastně už to není jen takový ten hlas z toho rozhlasu, co zněl, vždycky co ohlášoval příjezd a to, že přijel ten vlak a tak, nebo že jste třeba říkala, že zpoždění vlaku kvůli nějaký jako, nevím, mimořádný situaci na trati, ale že to je takový to, že vlastně vy jste člověk jako každý jiný, jenom jste prostě, máte takový ten bonus, že vlastně jste hlasová na tom nádraží.
Bonus. Bonus. Ale máte to něco jako, berete to jako kariéru? Že to vlastně jakoby proběhlo, že jste to vlastně jakoby dělala? Ale no tak jistě, pochopitelně, tak jako je to část mého profesního života, jak bylo divadlo, jak byl film, televize, tak i tohleto natáčení. Takže jak jste třeba reagovala na nějaký jakoby ty komentáře ohledně jakoby toho? To jsem pochopitelně, já dokonce mě potěšilo, když jsem se dozvěděla, že ten hlas je oblíbený, protože nesnažila jsem se proto, abych byla oblíbená, ale tím, že jsem se tam snažila vnést nějakou energii, tak jsem si najednou uvědomila, že to mělo smysl, že ti lidi to vnímali tohleto, což je bezvadný, ta zpětná vazba. Protože vlastně jakoby z 99% se vlastně pod těma videama, protože vlastně ty šotouši nahrávají to hlášení třeba normálně u Amplionu stojí s mobilem a takhle to dávají na YouTube potom, že jo. A teďka vlastně jakoby všichni fakt si stáli za tím, že jako Andula je nejlepší a teďka s tím všichni souhlasili. Vlastně byste byla oblíbená vlastně Václavem Knopem, protože vlastně Václav Knop to taky dělá, on to vlastně dělá ještě díl, protože vlastně on byl první ten informační systém, co se objevil, že jo, v roce 93 se první objevil v Holešovicích, že jo. Ale obecně vlastně jakoby vy jste prostě byla oblíbená tím, že jste do toho dávala ty emoce. Vy jste do toho nedávala emoce, prostě jak to teďka dělá paní Jiru, tak ona na začátku taky nebyla vůbec oblíbená. Už jenom kvůli tomu. Teďka si vlastně na to všichni jakoby prostě fakt jako zvykli. Prostě je to tak daný, zpráva, že lidi se to tak udělala, my s tím nemůžeme dělat nic. Ale vznikla petice na to, aby jsme vás vrátili zpátky. Ale nic se nestalo, že jo. Poznává vás někdo na ulici kvůli tomu hlášení? No jak kvůli hlášení ne. Když spousta lidí mě posílala SMSky, nebo by mi volali, že jsem je teď doprovázela na cestě, ale kvůli hlasu mě nikdo nepoznává. Jak tam vnímáte ostatní kolegy? Ty, co vlastně taky hlásí na to nádraží. Přemýšlela jste o tom vlastně někdy? Já jsem je nikdy neslyšela. Nikdy? Ne. Ani třeba Václava Knopa? Myslím, že ne. Já znám osobně akorát Lexu Postlera, protože byl syn mé kolegyně v Ostravě, tak ho znám jako kluka, ale ty ostatní neznám ani osobně, ani jsem je nikdy neslyšel. Tak vlastně to bylo jakoby v té době, že když jste vlastně jezdila tím vlakem, tak to už vlastně jste byla všude jenom vy. Ano. Nebo pan Knop, ale tak ten byl na těch... Taky jo, já jsem jezdila dřív vlakem, ale nikdy jsem to nevnímala, to hlášení, tak jako, že bych si pamatovala, jo, já jsem někde někoho slyšel. Jo, takhle. Nahráváte furt, nebo už to skončilo? Už ne, to už skončilo. A před takovou dobou, jestli se můžu zeptat. To je možná rok. Takže vlastně už rok. To jen dojíždí to, co tam je vlastně, než se to předělá na ten nový hlas. No je to takový jako zvláštní, no. Je to prostě, je to smutný, ale je to upřímně. Generací, nedá se nic dělat. Ale prostě, vy jste tam vlastně těch 25 let byla, všichni se vás pamatujou a všichni se vás pamatovat budou. Což vlastně myslím, že je jako pozitivní, protože jako já nechci říct, že vlastně určitě jste byla známá jakoby, jako herečka, ale teďka v posledních letech, jako v tom nádražním hlášení, jste podle mě byla populárnější ještě jako víc. Že vás to jakoby víc možná zvýraznilo. Co myslím teda já osobně, z mýho pohledu, nevím jak to vnímáte vy, jo teda. Ale máte vlastně ponětí, kolik jste za těch 25 let nahrála těch nahrávek? Nemám. Jako, to já se nedá, jak? To by si to musela zapisovat, což jsem nedělala. Třeba 150 tisíc by to být mohlo, ale... No klidně. Protože jako, vy jste vlastně jakoby tady v Čechách, nevím jak to bylo na Slovensku, protože přece jenom ten software, ten Inis od Chapsu, není vlastně jenom systém tady v Čechách, ale i na Slovensku. A vlastně má různý varianty, jakože v angličtině, v polštině to taky vlastně teďka vyhlásilo. Takže... asi takhle, no. Máte nějaké osobní zkušenosti s tím nádražím hlášením? No, jednou se mi stalo v Kolíně, že jsem tam uvízla v kalamitě a sama sebe se musela poslouchat, jak dlouho ještě a jestli vůbec ještě, a to jsem se neměla moc ráda zrovna. Poslední velké nahrávání bylo na přelomu roku 2020-2021, kdy jste musela nahrát vlastně nový fráze k nový textaci, kterou vlastně zveřejnila Správa železnic, ve které se změnila textace například, že společnosti České dráhy na dopravce České dráhy, ve směru na dostanice, ze směru na ze stanice a tak dále. Pokud jste to slyšela, já vám to klidně potom pustím, protože to jsou vlastně jako by bylo to v Bohumíně, v Českém Těšíně, možná chvíli i v Ostravě to bylo. Tak to bylo vlastně poslední velký nahrávání, který vlastně jakoby komunita šotoušů zachytila
a tam už vlastně bylo jakoby strašně jako znát, že ten hlas se vlastně za tu dobu, za těch 25 let změnil. Vlastně, že to nepasovalo jakoby do těch starých nahrávek. Vy jste to slyšela nebo ne? Ne, neslyšela, tak možná to byl důvod, proč se rozhodli to přehrát. Já vám doporučuji si to potom přehrát, jestli na to budete mít čas a chuť. Tak se tam vlastně zmiňovala i o vás, samozřejmě pozitivně, že vlastně oni to zkoušeli už v roce 2018, kdy vlastně bylo ten pilotní, jakoby, jak to říct, to testování, kdy vlastně ona šla do studia, nahrála nějakou dlouhou frázi, myslím, že to bylo jakože stanice České Budějovice a potom, že třeba rychlík a tak. A byla to jedna věta a čekala vlastně 3 roky na odpověď, až do roku 2021 a v září 2021 to začala nahrávat. Takže vlastně, já vlastně jako nevím, co k tomu mám úplně říct, ale já vám to potom určitě pustím a budu moc rád, když se potom bez kamery k tomu vyjádříte. Mě by to fakt jako zajímalo. Dobře. Tak jo. Nejbližší spoj do stanice Český Těšín a Mostecký Jablunkova je vlakem číslo 2951 s odjezdem v 18 hodin 47 minut. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 107 dopravce České dráhy ze stanice Gdyňa Blubna s příjezdem v 18 hodin 33 minuty bude asi 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Ty lidi vlastně už jako tehdy, a vlastně i tehdy já jsem vlastně o tom přemýšlel, protože v tu dobu, než přišla vlastně Kačena, tak jsem se o to začal zajímat, to jsem ještě bydlel v Kolíně, a tak jsem si jako říkal, že vlastně ono to jednou může skončit. Ale že to bude tak jako rychlý, protože vlastně ono se o tom nikde nemluvilo. A vlastně jenom teďka přišla do úval novej hlas. Mluvil se o tom, že to je jakoby hlasová syntéza, že už jakoby začal chaps používat to a vlastně on to furt bylo jakoby mluvený slovo, no. Ale vy už to prostě nebyla. Potom tady, to už jakoby z mých otázek je všechno, ale mám tady ještě, protože jsem vlastně na Facebook a na Instagram prostě na své sociální sítě dával jakoby informace o tom, že s váma můžu točit rozhovor. A že by se mohli na něco zeptat nebo vám něco vzkázat, tak já bych začal Janem Volákem, který posílá vzkaz. Já bych jí chtěl vzkázat, že nám její hlas bude moc chybět. To její typické výrazné ch bylo takové pohlazení, když promluvila. Potom další. Zdislav Doupal. Jaký máte název na to, že výrazně ubýváte na nádraží? Hele, je to tak, je to vývoj. Technický pokrok. Myslím si, že je to naprosto v pořádku. Ale smutný to je. Prosím? Smutný to je. Smutný to je, no. A to jsem chtěla říct. Kdyby kdokoliv z vás chtěl natočit nějakou nahrávku, tak přes Vojmíra se můžete se mnou spojit a ráda vám cokoliv nahraju. Rozhovory už ne, já myslím, že už jsem řekla všechno, ale tohle pro vás ráda udělám. Tak děkujeme moc. Jste moc hodná. Máme tady ještě další dva vzkazy. Každopádně by mě zajímalo, jak to tehdy vnímala a jak to například probíhalo. Vlastně o tom jsme se bavili, že jo? Že ty nahrávky tehdy byly strašně jakoby složitý točit v tom smyslu, že jste to vlastně musela nahrávat neustále dokola to stejný, ale vlastně, že se třeba měnila ta číslovka. Poslední od Kuba Hradílka bylo, já bych jí chtěl vzkázat, že pro mě vždy byla a vždy bude ta nejlepší nádražní hlasatelka. Mám jí moc rád, pokud by to bylo možné, rád bych se s ní taky někdy setkal. Děkuju, tak to domluvte s Vojmírem a přijedete všichni. Takové jako sraz šotoušu a s váma vlastně. Tak vlastně my se možná uvidíme na tom natáčení toho vlogu z Hor 8. Já doufám, že se třeba potkáme ještě. Nechcete ještě zkusit, třeba se svým hlasem, takhle ještě na závěr, taková tečka tady toho rozhovoru, nějaký hlášení, který byste ještě měla, který jste třeba nahrávala, já nevím, třeba v Praze, třeba když jezdí, já nevím, vlak do Budapeště, něco takového. Kdybyste si pamatovala nějakou textaci, kdybych vám to tady napsal, dokázala byste to přečíst. No určitě. Tak já to zkusím, ale musím najít trošku, že jo. Zkuste přečíst to Linky EX3, tak to je ta stará verze, tak zkuste jenom EX3. Linky X3. X3, jo. To se potom nahrávalo jste to, nebo to se střihli? To se myslím nenahrávalo. No protože EX je verze, kterou používali se do roku 2015, od té doby se to použilo jako X3. To vůbec ne. To si se střihli.
Ještě jednou, jak je to Budapest Nugaty? Budapest Nugaty. Nugaty Pája Udvar. Mm-hmm. Tak ještě. Tak jo. Stanice Kolín. Mezistátní vlak Eurocity číslo 275 Metropolitan linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Bratislava hlavná stanice a Budapest Nugaty Pája Udvar. Pravidelný odjezd v 8 hodin 20 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Výborný. Fakt. Fakt. To byla taková ukázka prostě toho, že paní Klichová je neustále schopná nahrávat, ale... Ale ne. Ale už by se vám nechtělo, co? Ne, že nechtělo, ale prostě je to jinak. Já to beru jako vývoj. Převezme to umělá inteligence, kterou my nikdy nenahradíme, že jo? Aby si s námi příště neporadila se vším všudy. Tak jo. Tak to je asi takhle jako konec rozhovoru. Viděli jste první část s paní Kateřinou Medlovou Jíru, viděli jste i druhou část tady s paní Danuší Klichovou. Já vám děkuji za ukázku a děkuji, že jsem sem mohl přijet a být tady s váma a takhle natočit ten rozhovor. Pro mě je to docela velká čest, protože tady tu možnost jako nemají všichni, že jo? Já děkuji za to, že jste přijel, děkuji za váš zájem. A říkám, v létě uděláme sraz šutoušu. Co vy na to? My jsme mohli, že jo? Tak jo, já vám moc krát děkuju. Děkuju. Naschledanou. Tak se daří a šťastnou cestu. Tak pojď. Jste mě nechtěla vidět, já vás zastřelím. Dobrý já vás krásně ráda vidím. Vy si mě pamatujete, Katku? Jo. Mendlová. No. Tak tady to je závěr dnešního rozhovoru. Já jsem moc rád, že jste se koukali. Za celý den jsem vlastně jezdil v autě s herečkou Katkou Mendlovou Jíru a navštívil jsem i Danuši Klichovou. Rozhovor, druhá část byla u ní doma. Já jsem rád, že jsem tam mohl být, že jsme mohli pokecat i po tom rozhovoru úplně o všem. Vlastně takový dnešní taxikář byla vlastně Katka a já jsem za to moc rád a vděčnej, takže děkuju, že si mě odvezla. S Katkou jsem si potykal ještě před rozhovorem, s Danou Klichovou jsem si potykal po rozhovoru. Bylo to strašně příjemné setkání, já jsem za to moc rád. Zase jsem rád, že jsem vlastně poprvé udělal něco, za co jsem já rád, protože vlastně beze mě by se nikdy paní Klichová s paní Jíru neviděli. Takže já vám všem moc děkuju za to, že jste sledovali dnešní rozhovor a příště buď bude pan Postler nebo pan Knop, podle toho, jak se s nima domluvím. Takže já děkuju za rozhovor a děkuju, že jste se koukali, tak se mějte, ahoj.